Dále častěji dochází v Praze a středočeském kraji k nedovolenému vstupu osob do kolejště. Na předních příčkách z hlediska hazardu patří středočeské říčany. Poslední srážka vlaku s osobou zde v Říčanech byla přesně před 14 dny, kdy starší ženě vlak amputoval část nohy. Nicméně srážek přibývá celorepublikově. Podle statistik za posledních pět let vidíme, že nejvíce sražených vlakem bylo v loni, kdy se jednalo o 270 případů. Podobné hodnoty byly i v letech 2019 a 2020. I díky covidovým restrikcím pak došlo k poklesu v roce 2021. Letošní statistiky jsou také bohaté. Zatím 62 srážek jen v Praze a středních Čechách. Bohužel se ale nejedná o koncová čísla. Většinou srážka končí tragicky. Protože jen v Praze letos došlo již k 24 případům srážky osoby s vlakem, z toho 21 případů skončilo tragicky. Ve středočeském kraji pak 38 případů. Bilance 30 mrtvých a 8 zraněných. Určitě se ale nejedná o finální čísla. Nejčastěji si osoby zkracují cestu služebními přechody, které ale veřejnosti určené nejsou. I pokud by se chtěl pohybovat v těchto místech, potřebuje povolení pro vstup do kolejště a výstražnou vestu. Pokud bych ho neměl, rozíme pokuta až 10 000 korun. To je ale pro hazardující lidi evidentně málo. Pokuta je totiž udělována jen zřídka, kdy přestupek zdokumentuje policie například ta pražská, v rámci každoroční akce Blue Red. I proto zpráva železnic posiluje bezpečnost například novou bezpečnostní službou, která patří přímo pod zprávu železnic. Infrastrukturu od loňského léta hlídá kromě soukromých agentur také naše vlastní ochranná služba zprávy železnic. Ta zatím působí pouze v Praze, nicméně její činnost se rozšíří po celém Česku. Zpráva železnice svými partnery letos v červnu spustila také novou bezpečnostní kampaní. Kampaň upozorňuje na nebezpečné chování v blízkosti železnice, kdy lidé naskakují do rozjíždějícího se vlaku, nerespektují výstrahu na přezdech, pokládají předměty na koleje a podobně. Kampaň bude na závěr roku podpořena dalšími aktivitami. Dosavadní výstupy si můžete prohlédnout třeba na našem Instagramu nebo i na dalších kanálech pod hashtagem Bezpečná železnice. Nepřecházejí koleje mimo železniční přejezdy nebo přechody. To není dobrý nápad. Nikdy nevíš, co a z jaké strany pojede. Nehazarduj se svým životem. Používej nadchody a podchody a vyhni se kolejím. Zda situaci pomůžou preventivní akce policie či zprávy železnic, po případě naše video nevíme. Budeme ale doufat, že hazardérů, kteří přecházejí přes koleje tam, kde nemají, bude čím dál tím méně. Michal Makla a redakce Metrobus.